Malování jako posedlost či životní láska. 32letý Jaroslav Němec se do Nového Jičína vrátil po 14 letech samostatnou výstavou svých obrazů. Autor se zaměřuje především na figurální tvorbu. Na výstavě na Staré poště se prezentuje tvorbou novější, z posledních 5 či 6 let. Já patřím mezi ty, kteří malují hodně. Něco přes 500 obrazů mám, ale zde je vybráno, sám ani nevím kolik, asi 20 nebo 21. A vybral jsem je vlastně z takových 3 skupin. Autoportréty, sexuální tematika, akty a vlastně ostatní portréty a nějaké takové drobné věci. Jaroslav Němec maluje klasickou technikou akrylu a tempery. Navíc se angažuje také na poli architektury. V nedávné době aktivně podporoval výstavbu Moravskoslezské vědecké knihovny, takzvané Černé kostky. Malování je ale pro něj priorita. Maluju v podstatě, řekněme, už nějakých 16-17 let. Maluju, nebo respektive maluju od malička. Samozřejmě z nějakého čmárání se časem stala nějaká vášeň. No a řekněme někde od 15 už to nebyla vášeň, a doslova mánia, životní potřeba. Inspirace je vlastně vše, co vidím okolo sebe. V podstatě ty obrazy jsou takovým způsobem deníku, že jednak maluju své přátelé, maluju svoji rodinu, ale i třeba svého psa. Jaroslav Němec maluje své obrazy na volné noze. Na výstavě najdou lidé také provokativní díla s erotickým nábojem. Jak ale autor tvrdí, s cenzurou se zatím nesetkal. Dokonce jsem měl jednu takovou výstavu, která se jmenovala Tabu denního života, kdy tam byla výstava zaměřená čistě pouze na provokativní akty a tam byly reakce velice ostré, ale to je prostě normální. Někteří lidé jsou trošku purističtí a když vidí prostě nahého mladého chlapce, tak hned si řeknou pedofil. A prostě, když já jsem malý chlapec, tak jsem taky prostě se koupal třeba nahý, že? Tak jsem prostě se namaloval sebe na jeho, jak jsem byl malý kluk. Jo? Ale prostě samozřejmě některé ty věci byly ostřejší, ale myslím, že to bylo všechno vždycky v pohodě. Vernisáž doplnila také projekce autorovy audiovizuální koláže Polámaný anděl. Odehrává se v jednom ostravském hypermarketu a vypovídá o konfliktu jedince a společnosti. Samotná výstava obrazu Jaroslava Němce je v galerii na Staré poště k vidění až do 20. srpna.